Ahoj, zdraví vás další díl Edgar podcastu. Dneska jsem si na Pepu připravil absolutní pecku. Dal jsem dohromady největší mýty ve sportu a jsem hrozně zvědav, co nám na to řekne. Tak pojďte se na to podívat. Informace ze světa sportu. Tipy pro zdravý životní styl a dávka inspirace, která vás posune vpřed. Právě začíná Edgar podcast. Jsme tady dneska opět s Pepou a Pepo, já tě zdravím, to úplně na úvod. Já taky všechny zdravím, i tebe samozřejmě. Dneska to bude velmi adrenalinový díl, kdy budeme pokoušet tvé nervy. Protože to, co já jsem dal dohromady, je soubor otázek, takzvaných mýtů, které se točí kolem sportu, stravování sportovního a tak dále. To je vidět, že už se ti zvedá dech, tepová frekvence. Ale zjistil jsem, že věci, které jsou pro tebe zcela běžné, v té úplně laické veřejnosti úplně tak běžné jako nejsou a hlavně panuje tam spousta takových jako věcí, které by bylo, myslím si, fajn vysvětlit a myslím, že za to budou všichni rádi. Pokud teda souzníte s mými otázkami, které jsem zde vybral, tak rozhodně nás dneska poslouchejte. V případě, že by vás napadly nějaké další, tak nám to klidně napište do komentářů a my uděláme další díl, protože máme jedinečnou možnost se zeptat odborníka. Jsi připraven? Varuju tě. Takže, první věc, kterou si pojďme lehce jako osvětlit, co je to laktát a jak vzniká? No? Laktát vzniká. Laktát existuje, laktát je. Kde ho, jako jak? Laktát je prostě v těle. Přirozená látka, která se v těle vyskytuje z různých důvodů a je to zdroj vlastně energie. Tečka. Ty mýty, které o tom laktátu kolovaly, panovaly, že v podstatě je kyselý a že dělá něco a že nějakým způsobem způsobuje nějaké bolesti a pálení ve svalech. To jsou všechno samozřejmě nesmysly, ale laktát je tak specifická a důležitá látka, že bez laktátu a jsou vlastně takové nemoci, kdy ten laktát se nevytváří a potom je to větší daleko problém energeticky s tím člověkem pracovat. Ale když bereme zdravého člověka, kde se laktát vytváří, tak v principu v každé svalové jednotce, která pracuje, tak vzniká nějaký zdroj energie z různých substrátů, jak jsme si už říkali mnohokrát. Že tam, ale bereme to, že to je glukóza. Mm-hmm. To znamená ta sacharidová složka. Okay. Ta se rozloží a vznikne z ní pyruvát. Ještě z ní nevznikne laktát. To znamená, to je předchůdce. Má téměř stejné chemické složení. Dobře. Jmenuje se pyruvát. Dobré si to zapamatovat. A teď se rozhoduje, na kterou stranu ten pyruvát půjde. Buď máme dostatek toho kyslíku a všeho k tomu hoření a ten pyruvát se posunuje určitou cestou do toho buněčného prostředí, do těch mitochondrií a stává se z ní energie, nemusíme ty cesty přesně jmenovat. A nebo pokračujeme v té rychlé činnosti, organismus to vyhodnotí, že ty svaly tam nepotřebují ten kyslík, protože energie se vytváří z té glukózy. Prostě všechno funguje dobře. Všechno funguje dobře a začne vznikat laktát. To znamená, když mi chybí dostatečné množství prostředí toho kyslíku k tomu, abych to mohl přeměnit, říká se tomu oxidativní fosforilace. Mm-hmm. Dobře. Tak, ne, říká se tomu nějaký princip hoření. A jestliže tohleto chybí, tak začne vznikat laktát. A teď se začnou dít věci. Protože ten laktát samozřejmě sám o sobě, když je ve velké množství, tak souvisí s dalšími procesy v tom buněčném prostředí, které způsobují všechny ty stavy, které v tom mýtickém, řekl bych, představení toho laktátu začínají fungovat. Bolest nohou, pálení a všechno ostatní. Ale není to problém laktátu, ale koproduktu dalších látek, které vznikají. Velké množství vodíkových iontů, porucha vnitřního prostředí, říká se tomu homeostáza. A teď ten sval úplně zazmatkuje a má dvě možnosti. Buď to distribuje, je tam několik cest, kde ten laktát se tou transformační jako strategii dostává a kde to tělo ho umí znova přeměnit v tu energii. To znamená, dokonce může přeměňovat ten laktát energii v okolních svalech, které nepoužívá. To znamená, ty můžeš vykonávat, budeš dělat rychlé dřepy s výskokem, ucítíš to omezení, tvorbu laktátu, ta klasická bolest nohou, všechny ty doprovodné procesy, které nejsou problémem laktátu, ale toho, že se to děje. A ty můžeš rychle ten laktát zpracovat třeba v zádových svalech,
které momentálně už... Takže to tělo to pošle někam jinam, kde to využije. Jasně tak, přesně tak. Tak čekal jsem, že ta odpověď bude tak na minutu, ale byla trošku delší. Já jsem tě ale počkej. A to není všechno, Zale. Nepočkej. Takhle mi to asi takhle jako stačí. Já budu pokračovat v této otázce, protože já si pamatuju, nevím, jestli jste to dělali vy ještě na základní škole, a vy určitě, ale nevím, jestli vy mladší. My jsme vždycky dělali takový ten dřep, jak seš opřený zády o stěnu a držíš. Ano. A vždycky nám vždycky, přesně tak, a nám ta učitelka tělocviku říkala, už se tam vaří ta kyselina mléčná. A teď, jak nás to bylo, už se vám to zakyselilo. Jako, je to úplný blábol? Já nevím, co se vám tam vařilo. V těch svalech, jak nás to bolelo a pálilo. Ano. Samozřejmě ten speciální izometrický vztah má svoje charakteristiky a je speciálně v tom, že zvyšuješ napětí toho svalu a neměníš délku toho svalu. Takže to neznamená, že tam ta energie se netvoří. A tím, že se neděje ta činnost toho svalu, tak dochází k většímu zahřátí, dochází k větší vlastně spotřebě toho a určitě se tam vytváří nějakým způsobem tady tohleto, co popisuješ, ale není to kyselina mléčná, protože kyselina mléčná není laktát. Kyselina mléčná je kyselina, která se používá při fermentaci nebo produkci mléčných... tam třeba jako vůbec není, jo? Tam je disociovaná sůl kyseliny mléčné, což je úplně jiný produkt. Ona je neutrální, ona není kyselé povahy, ona vlastně nějak nesmrdí, nevoní, nechutná. To je prostě energetická molekula, kterou ty tím, že tam pořád dřepíš v tom ositu, tak nemáš zatím kde jinde použít. Jo? Možná, kdybys tam hýbal těma rukama, tak ta distribuce tam možná nastane a vydržíš díl, teda sem děte jak trouba, až bys vařil úplně. Ale v principu pořád je k tomu laktátu ten přístup mírně ve veřejnosti negativní, ale měl by být právě hodně pozitivní, protože to je taková signální molekula, která nám vysílá určité informace o tom, v jakém stavu mám tu danou tkáň, s kterou já chci ten pohyb vykonávat, nebo tu část těla. V tom je to fantastické. My to dneska můžeme měřit, různě diagnostikovat, umíme s tím pracovat, umíme zvyšovat toleranci na ten laktát, umíme dokonce zvyšovat větší spotřebu, to znamená schopnost těla zpracovávat ten laktát líp. Jako... Jste šikovní, to neuvěřitelné. Jo, my máme různé věci s tím. To znamená, že takový ten pojem, jako když po nějakém výkonu mě bolí svaly a já řeknu, že mám zakyselené, tak je to nesmysl. Absolutně. Dobře. To, že tě bolí ty svaly, tak tě bolí proto, že jsi přehnal ten pohyb a v oblasti té svalové tkáně došlo k poraněním, mikroporaněním. Takým trhlinkám? No, třeba mikrotraumata, které potom se začínají hojit a to hojení vlastně je proces, který bolí. Jako dobře. Každý. Tak a k tomu hned taková otázka, která si myslím, že hezky navazuje. Platí po hlavně asi tom silovém tréninku, co bolí, to sílí? Taky se to říkalo poměrně dlouho. Počkej, to se říká do dneška. No, bohužel se to říká, ale když to bolí hodně, tak seš prostě trouba, který to přehnal a způsobíš si to, že ty svaly se stávají méně pružnými, protože ten proces hojení, říká se tomu DOMS, ten opožděný efekt té bolesti, který nastává třeba po 48 až 72 hodinách. A jestliže tohle nastane, tak dojde k tomu, že ty svaly tím, že se hojí, ty mikrotraumata, tak se takzvaně slepují, ty vlákínka na sebe. A ten sval se stává sice jakoby větším, to znamená hrubším, ale méně pružným. Takže no dobře. Ale není to ten princip hypertrofie. Protože princip hypertrofie je, že já vyčerpám v tom svalu na té správné míře všechny ty zásoby a ten sval vlastně roste jakoby ze dvou důvodů. Tu stavební složku tvoří proteiny, a tu výplň potom tvoří glykogen. A ten sval pak může pracovat. Jestliže já chci zvětšit ten objem, tak musím mít přes tu takzvanou proteosyntézu a musím ve správné době tam dát ty podněty, který ten sval zaregistruje, že tam zapojuji větší množství motorických jednotek. Víc ten sval prostě aktivuju a nutím ho k tomu, aby přijal větší množství těch proteinů potom, těch aminokyselin, z kterých se ten svalový protein složí a roste. To je ale úplně jiná informace, než ten sval 3krát přetížím a bolí. OK. Což samozřejmě, ještě někdo chceš takový ten správný pocit je, když chceš, aby ten sval jako byl funkční, říká se tomu to progresivní přetížení, dneska strašně moderní termín, takže jsou na to různé techniky, měřící, různé čidla, kterými se dá měřit ten svalový výkon a pro tebe je důležité, že jestli to děláš dobře a ten sval roste, to je ten hypertrofický trénink, tak má svoje parametry v době zatížení, ve váze a tak dál.
v rozsahu toho cviku, v tom tempu, tak jestli dělám dobře, tak ten druhý den cítím ten sval takový plnej spíš, než úplně bolavý. Plnej sval a takový dobrý napětí, ten tonus, znamená, že se tam něco odehrálo a že jsem udělal dobrou práci. Když to bolí, tak... že se to fakt chodím, tak jsem trouba. To jsem nikdy necítil. Děkuju. Pojďme ovšem navázat, když už odbouchám, dejme tomu ten silový trénink nebo jakýkoliv, a chci samozřejmě, aby ty svaly jako rostly, tak pojďme se pobavit o takzvaném anabolickém okně, kdy údajně se říká, že ten protein, ty už se chystáš, ten protein bych měl doplnit do 30 minut po tom tréninku. Je to pravda nebo ne? My jsme se to minule naznačovali, nebo v některém tom podcastu s Jirkou Petrem jsme říkali, že tam jsou určitě ty dráhy, kdy tam ty látky, ty glut přenašeče, které to vlastně plní to prostředí na úrovni toho buněčného prostředí v těch svalech, tak jsou nějak aktivovaný tím výkonem. Takže záleží tam vložení na té jakoby intenzitě té aktivity na konci výkonu. A ta fáze anabolicko-katabolická, to znamená, že já uvolňuji v posilovně energii, to je ta fáze katabolická, a pak to chci změnit na tu anabolickou, tak je... Kdy potřebuji dobrat? Potřebuji to dobrat, tak já ten proces musím zastavit. Říkali jsme si mnohokrát, že to je na hormonální úrovni, já potřebuji to stopnout. A jestli to stopnu velkým množstvím jídla, malým množstvím jídla, řízeným jídlem, potřebuju prostě dát informaci tomu tělu, že už jsem přestal cvičit. To, že jdu z posilovny a nic neudělám, tak ono neví, že už jsem přestal cvičit. To nevyhodnotí. A neustále spíš tu energii uvolňuje. Ale když ji potřebuji kumulovat, to znamená anabolizovat ten systém, doplňovat, tak já, když si vezmu dobrý jakýkoliv recovery drink, který je dobře připravený, což Edgar taky umí, ale je to taky ve fázi těch novinek, protože speciálně na tu sílu chystáme úplnou jako raketu, která právě tady tohleto bude způsobovat, tak jsou tam určité typy aminokyselin, které se doplňují rychleji než klasické aminokyseliny z obyčejného proteinu. Takže je dobré napřed vůbec uzavřít ten systém té fáze katabolické. No to počkej. znamená vzít si recovery drink, ale to můžu udělat i tím proteinem, ale není to tak účinné, jak když to udělám pomocí dobře namíchaného recovery drinku, kde může být nějaká část sacharidová a nějaká část proteinová, nebo z těch esenciálních aminokyselin. V té chvíli nastává ten anabolický proces a já potom mám zhruba to je několik hodin, to není anabolické okénko. Několik hodin. Když jsem dělal intenzivní činnost, tak ty přenašeče ještě vystrkují ty růžky a v podstatě já to doplním daleko rychleji. Když jsem nedělal intenzivní činnost a jenom jsem tam se tak poflakoval, tak oni se zatáhnou a pak to doplňují jinou cestou přes inzulin. Ale to se pouštíme už. Dobře, dá se říct, že ta fáze anabolická a katabolická nikdy nefunguje současně? V tom smyslu, ano, že jsem taky slyšel informaci, že když jdu na ten silový trénink, tak ten protein už mám do sebe solid na tom tréninku, ať už to všechno tam staví, ať už to všechno funguje. To znamená... Takový gut training, dobrý. No dobře, a jak dám tomu tělu tu informaci, teď přeruš jednu fázi, začíná fáze druhá? Tím, že do sebe dám to jídlo? Ano. To je ono? Ano. OK. Ale je takový proces, a to je v noci, kdy vlastně prochází to tělo proteosyntézou a anabolicko-katabolickou fázi. To znamená, uvolňuje určité látky a zároveň je kumuluje. To ano. V klidu ležíš, spíš, tak tam probíhají tyhle procesy. Ale v pohybu, protože tam nastoupí ještě ten autonomní nervový systém, který v tom spánku nějakým způsobem funguje jinak, tak ty v téhle chvíli řekneš tomu aktivnímu, to je ten sympatický, řekneš, pojďme do toho. Uvolníme všechny hormony aktivní a jdeme posilovat. Přicházíš do posilovny, už tam vidíš ty lidi, už to cítíš prostě. Takže v téhle chvíli probíhá ta fáze katabolická. Když to chceš zastavit, nestačí jenom odejít, ale musíš opravdu udělat ten proces, který to hormonálně změní. To znamená opravdu přijmout nějaké jídlo, nějaké pití, které dá jasný signál. Zajímavé. Děkuji. Tak, přichází plavková sezóna, chceme vybouchat naprosto nabušené břišní svaly. A mě zajímá, dá se zhodit tuk lokálně, jdeme tomu na tom břiše, kde se to nejvíc třeba řeší? Je to možné? Jasně, vezmeš si folii. No počkej, vezmeš si... děláš srandu. Takový ten kuchař, který takhle solí ty stejky,
všude na internetu, tak právě vzal normálně folii potravinářskou, obalí si vždycky do toho břicho a potom začne dělat nějaké jako kardio nebo nějakou kalisteniku a tak dále. A spousta lidí to dělá po něm. Tak já se ptám, jestli toto je cesta ke krásnému břišnímu svalstvu. No je to strašný nesmysl, ale snad ani zase o tom nemá cenu jako zmiňovat, ale lokální hubnutí prostě neexistuje. To je věc genetická a individuální a tam je to vlastně ten princip je, tam, kde se ti napřed ukládají tuky v těle, když přestaneš nějakým způsobem aktivně se hýbat nebo přeženeš to s množstvím jídla, tak tam se naposledy začnou odbourávat. Takhle je to krutý až jako. Tak to je jako nespravedlivé. Je to nespravedlivé. A další věc, jestliže chceš zbavit to tělo v rámci té termoregulace a hydratace té vody, která tam je spojena s tím tukem, tak samozřejmě tohle můžeš lokálně udělat a ono to jako bude vypadat. Můžeš se zbavit velkého množství vody, to dělají právě v těch bojových sportech, že jo, tam hubnou v těch... Jasně, za 24 hodin sauna a jedou. Jasně. Ale rozhodně to není jakoby trvalá záležitost a není to věc, která by fungovala na principu lokalizace toho tuku, že prostě obalím si jednu nohu a budu hubnout ten tuk z té nohy. Jinými slovy a zcela laicky, to tělo si samo určí, ve kterých partiích se toho tuku začne zbavovat jako první. Ano. Dobře, tak to je hodně krutá jako odpověď. Spíš by mě zajímalo třeba jako mýty o hnědém bílém tuku. To vůbec nevím. No, tam jsem ještě nedošel. To můžeme příště probrat a ještě tam je určitě zajímavé i to, ten sixpack, jak souvisí vlastně se strukturou těch svalů, protože většinou i ten sixpack neznamená, že máš ty svaly břišní v dobrém stavu a ten hlavní sval, který tam drží ten prstenec toho břicha, ten příčný, ten abdominus, ten příčný sval břišní, tak ten může být v hrozně špatném stavu a člověk může mít sixpack, ale nemá v pořádku vlastně ty břišní svaly. Ježišmarja, to nás nestresují takovýma věcma. A vytlačuje to ten tuk daleko víc, protože někdy stačí nastartovat právě ten prstenec a ten tuk se jakoby zatáhne daleko víc, než když vystupuje doslova, že vytlačuješ tu břišní stěnu a ten u kulturistů třeba máš často ten sixpack a oni to břicho mají úplně... obrovské břicho, ale na povrchu krásná želva ninja. Jako. Protože mají vytlačené, protože ten vnitřní systém těch svalů mají prostě nezapojený. OK, tak jako jak chci udělat absolutně dokonalý sixpack, to může být téma dalšího podcastu, který můžeme někdy začlenit. No, to ne. Ale zůstaňme u těch tuků. Jo. Je pravda, že tuk začnu hubnout až po výkonu, který provádím minimálně po dobu 30 minut, ideálně v nízké frekvenci tepové? No, jdu si prostě nalehko zaběhat do parku. Nebo jdu na dlouhou turistiku. Ano, to má dva jako pohledy, nebo dva přístupy. Jestliže chci aktivovat tukový metabolismus, to znamená, aby tělo primárně spalovalo, primárně říkám, ne absolutně, energii z tuků, tak tenhle systém může fungovat, že já učím to tělo třeba nalačno startovat ten systém těch mastných kyselin a tu energii. Ale my jsme si říkali v minulém podcastu, že ty tuky hoří v tom ohni těch cukrů. To znamená, v momentě, kdy já tam nemám nějaké množství glukózy, kdy pohotovosti, tak se vlastně nic nestane. Na druhé straně je nesmysl si myslet, že tuky se začnou iniciovat až po nějaké době. Ty tuky jedou hned, protože je to ten nejlepší a nejjednodušší zdroj energie. Počkej, tuky jsou nejjednodušší zdroj energie. No jasně. Já žil v tom, že to je ten jednoduchý cukr. Ne, nejrychlejší, ale ty tuky máš k dispozici, říká se, že i normální člověk, hubený, velmi hubený, má takovou energii, že by uběhl třeba 14 maratonů za sebou, kdyby to vydržel svalově. Z fleku, kdyby to vydržel pomalu. Ale pokud chceš nastartovat ten systém, že ty tuky začneš jako spalovat, tak jednak je potřeba si říct, že to množství spalené energie, jako vzhledem třeba k porovnání bazálního metabolismu, to znamená to, co člověk spálí, když bude ležet a nic nebude dělat, tak je legrační, protože ty spálíš hodinovým během 500 kilokalorií a bazální metabolismus třeba ty budeš mít někde kolem 17 až 1900 kilokalorií za den, když budeš ležet, nic nebudeš dělat. Takže, to je jenom prostě procesy těla, co se žerou. Ano, pak je lepší ležet a nic nedělat. A nežrat, takzvaně. OK. No. Nepřejídat se, ale to, že to spaluje až po 30 minutách, já nevím, kde to vzniklo vůbec, že se to zaaktivuje celé, nebo že asi možná vypálíš to množství té ranní teprve se to zahřeje ten špek. Jo, možná, že vypálíš... Začne se davit, tak si to vypálíš to množství té ranní glukózy, tam by to mohlo někde vzniknout, ale když si změříš glukometrem ranní glukózu a budeš ji mít třeba podstřelenou, jako to ráno bývá, to znamená, nebudeš mít
5 milimolů, ale budeš mít třeba 4,2 milimoly a půjdeš běžet a doběhneš, tak díky té neoglukogenezi, kterou jsme si popisovali, že začneš vytvářet tu glukózu, protože opravdu to tělo to potřebuje, aby z těch tuků používal tu energii, tak najednou budeš mít třeba 5,8, když doběhneš. No dobře. A nepřijal si žádné cukry. Ale víš, jak to zní? Že třeba ta máma toho tátu vyžene do toho parku, jo? A teď ho tam jako žene a řekne, nedostaneš tu svíčkovou, dokud tady nebudeš hodinu běhat na té nízké tepové frekvenci. Ale víš, co ty mu říkáš? Vem to kolem cukrárny, zbouchej tam 2 větrníky, protože bez toho cukru ty tuky nespálíš. To je skvělá informace. Ale to je sebevražda. Tak, rozumíš, takhle si to přetaví like, jako já? Ano. Tak to si řekl, vem si ten cukr. Jo, dej si trošku gelu, třeba půl gelu, jenom malé množství, ať nastartuješ ten systém, že to tělo zaregistruje, že má ty sacharidy a začne je uvolňovat a tím způsobem, když pak běžíš v té Z1 nebo Z2, tak samozřejmě primárně tu energii bude brát z těch tuků. Mm-hmm. Ale neznamená to, že až po 30 minutách bude to brát. Nízká teplová frekvence je asi proto ale zásadní, ne? No, nízká jak u koho? Ty sám říkáš, že máš maximálku přes 200, tak jako někdo řekne nízká a řekne, tak poběžím to na 60% maximální teplové frekvence třeba, ale taky to není jako signifikantní, že by to bylo úplně jako, že tohle je ono, jo? Protože někdo se tam může rozeběhnout a poběží kadenci 180 kroků, někdo poběží kadenci 160 a bude tam úplně jiné množství té energie vytvářet z glukózy anebo ze sacharidu anebo z tuku. Dobře, když to zkrátíme do 2-3 vět, nebude to jednoduchý úkol pro tebe. Když by někdo chtěl zhodit tuk, co má pro to udělat? Jako je potřeba si říct, že tuk se nezazuje sportem. Tuk se zazuje, je to cesta mezi rukou a pusou a zazuje se v kuchyni. Mm-hmm. To je úplně zásadní. Jasně. Můžu jít v mírném deficitu energetickém celý den do takových lehkých intenzit a potom aktivuju tu tukovou tkáň, abych ji spaloval líp a víc. Ale není to úplně zásadní, že bych tímhletím, protože ty již zhubneš 2 kila, tak zhubneš strašně moc vody, asi patrně i nějaký glykogen a toho tuku je tam pramálo. Ty hodinky a všechny ty moderní věci neumí zaznamenat přesný úbytek toho tuku. Ale když si pohlídáš množství příjmů a rozložení jídla za ten den, tak zjistíš, že druhý den třeba máš o 300-400 gramů tuku míň, třeba na InBody, když se změříš, a je to daný právě tím, že si to dobře naskládal v té kuchyni, ne v tom běhu. Dobře, úplně znám to nezjednodušil, ale samozřejmě chápeme, že každý cíl potřebuje nějaké trápení a nějaké úsilí. Pojďme k další otázce. Je pravda, že čím víc trénuju, bez ohledu na jakékoliv, já nevím, zóny 2 a tak dále, a čím častěji trénuju a s čím větší jako intenzitou, tím mé tělo bude trénovanější a budu mít tím pádem lepší výsledky? Na tohle se nedá ani odpovídat. Tak ale zkusme. Existují procesy v tom těle a my žijeme ve světě, který probíhá v nějakých rytmech. A jestli je to měsíční, týdenní, denní, tak stejně tak se chová ta zátěž a ta následná adaptace. A je potřeba si uvědomit, že to tělo se netrénuje v tom tréninku. Ono vlastně se trénuje v rámci té adaptace po skončení toho tréninku. To je regenerační části, dá se říct? Adaptační. To není regenerační, adaptační. Jaký je mezi tím rozdíl? Regenerační se snažíš doplnit všechno, co jsi spotřeboval. Adaptace probíhá na té úrovni té neuromuskulární a svalové, kdy teda kromě toho, že to doplňuješ, tak zvyšuješ odolnost té tkáně na tu zátěž. Jiným to tělo dostalo nějakou pecku mým výkonem informaci a snaží se na to adaptovat, aby příště to lépe zvládlo. Přesně tak. O to jde. Přesně tak. Tak vidíš, jak to jde jednoduše vysvětlit. Díky. Takže vlastně a tím, že budeš to tělo vyčerpávat pořád naplno, tak vlastně způsobíš jenom to, že ono vlastně bude nebude mít možnost jednak adaptovat ani doplňovat tu energii, takže se ho budeš vyčerpávat, až to někde skončí průšvihem, že budeš stagnovat, nebo ten výkon bude jenom horší. To neznamená, že nemáš jít někdy naplno, že tam nemají být ty intenzivní a úplně mega intenzivní tréninky. Ale zase musí následovat ta fáze, kdy tomu se říká superkompenzační křivka, to jsem možná někdy slyšel. A když trénuješ pořád, ty bys měl trefit, ona má takový průběh a měl bys trefit to plato, který je jako nahoře, ona má různé plata. A
A když trefíš to plato nahoře a jdeš další trénink intenzivní, tak ona se zase zvedá v té výkonnosti a pořád jakoby stoupá. Když to trefíš, ale když to teprve stoupá do té fáze té adaptační, tak to ono klesne, ta výkonnost. Je to úplně obrácený efekt. A ta superkompenzace se promítá pak v něčem, čemu se říká jako plánování tréninku té zátěže. Odborně se tomu říká periodizace. A ta má různé formy pro různé cíle. A ty můžeš trénovat v týdenních blocích, ve dvoudenních, v hodinových, nevím, v měsíčních blocích. A cílem je k nějakému bodu se přiblížit a mít tam co nejlepší výkon. A ten určitě nedosáhneš tím, když ten nejlepší jakoby výkon budeš dosahovat každý den. Okay. Logicky. No a k tomu docela otázka, která si myslím, že taky může navázat právě na to, co si teď řekl, že čím více se při tréninku jako zadýcháš, tím pádem pojedeš na té vyšší jako frekvenci, tak tím lepší kondici buduješ. Například položit se v tepové zóně 2, což je ta druhá nejnižší, pokud to říkám správně, je jich 5, ne? Tak je absolutní ztráta času a měl bys to vždycky na plné pecky. Dýchání vůbec není jako jakýmsi parametrem, který takhle. Na jednu stranu je, na druhou není. Dneska už jsou měřící techniky a jsou takzvané thresholdy, to jsou jako prahové záležitosti, kdy ti to tělo říká, z které zóny kam přechází, že jak ta energie se distribuje nebo spotřeba v tom těle. Nebo jinými slovy, ze kterých zdrojů si to tělo při jakékoliv tepové frekvenci vezme tu energii. A ukazuje se, a dokonce existuje už takový postup, máme vlastně i takové ventilační čidlo, že ty ventilační prahy, to znamená, kdy tě tělo přinutí říci o větší spotřebu kyslíku, všeobecně, nebo zvýší tu frekvenci dýchání, tak se pohybuje z toho jednoho prahu někde na druhý. Nebo vlastně překračuje to prostředí, které je komfortní. To je někde na hranici. Ano, ano. Takže měření toho ventilačního prahu má obrovský význam a to, že se víc zadýchám, znamená, že vlastně jsem překročil tu fázi, v které chci trénovat. Protože se mění vlastně zdroj té energie. No, změní se zdroj energie a mění se také potřeba množství toho kyslíku v té tkání. Okay. Ale na druhou stranu jsou tam různé dýchací techniky, které to můžou tak změnit a můžou s tím tak pohnout, že to není úplně údaj, který by se dal jako úplně používat, pokud nemáš to dýchání už jako nějakým způsobem ověřené a spojené s dalšími jakoby věcmi, které se týkají toho výkonu, jako je třeba rychlost běhu, právě ta tepová frekvence a další. Jo, ty můžeš dýchat na 2 kroky nádech, na 1 krok výdech, můžeš na 3 nádech, na 5 výdech, můžeš to různě měnit, můžeš dýchat joginským způsobem, abdominálně, můžeš si ucpat jednu dírku, můžeš dýchat nosem, můžeš dýchat jenom pusou, můžeš se soustředit na intenzivní výdech, třeba v plavání a pak to jenom dodechnout. Tam je strašně moc technik. A nedá se jako říct, že ten jediný údaj, že najednou se zadýcháš, takzvaně. Když vyběhneš, je tam ještě něco, čemu se říká kyslíkový dluh nebo EPOC a to je zase parametr, s kterým se taky dobře pracuje. Mimochodem i u vlastně toho hubnutí se často používá ten typ tréninku a ta energie, která se doplňuje, tak využívá energii z mastných kyselin a z tuku na doplnění po tom intenzivním tréninku. Takže takový ten high intensity tabaty a takové, tak když dáš ten typ tréninku, tak ta účinnost toho hubnutí není v tom tréninku, ale třeba několik hodin potom. Mm-hmm. Dobře, berme, že člověk dýchá běžně, jak mu prostě nos a ústa jako narostly, nemá žádnou jako techniku, ale spíš ta otázka byla myšlena tím způsobem, že když já začnu běhat hodně rychle, tak logicky s tím začnu i hodně rychle jako dýchat, jo? Úplně zcela jako laicky je to asi dáno i tím, že se mi zvýší tepová frekvence, nejspíš, myslím si, zcela laicky, ale jestli toto je vlastně jediná správná cesta, jak se doběhat k vyšší kondici, anebo naopak člověk musí jako nasadit i nějaké jiné procesy běhání, právě ty klidnější, že to má význam pro to, aby člověk vybudoval třeba lepší vytrvalost, lepší kondici a tak dále. No ono to je ještě tak, že když začneš běhat opravdu hodně rychle a intenzivně, vykašleš se na zónu 2 třeba, nebo to je úplně jedno na kteroukoliv takovouhle, která se účastní té komunikace, na kterou se si ptal laktát, všechno s tím souvisí. To znamená množství kyslíku, které dostaneš do tkání a je tam ještě dalších x parametrů, jako Borův efekt a ta další věci, jak to vlastně uvnitř probíhá, tak dojde k tomu, že když zrychlíš hodně, tak to tělo vypne ten mechanismus. Když vyběhneš rychle kopec, tak zjistíš, že ty vlastně nepotřebuješ rychle dýchat. Že ty dýcháš, až zastavíš. A to hlavně nevnímáš vůbec. Přesně, ale pak funíš jako lokomotiva. Je to tak. To znamená,
tam je ten kyslíkový dluh, který ty potřebuješ znova dodýchat a doplnit. Ale to, že bys běžel strašně rychle, třeba klasická čtvrtkaři, když běží úplně naplno, běží 43 vteřin, ty nejlepší na světě, 44, tak oni doběhnou a vlastně nedýchají. Tím závidím. No. Pojďme na poslední otázku, která si myslím, že je taky velmi důležitá. Statické protažení svalů před výkonem je skvělá cesta, jak předejít zranění. To znamená, hodím si takový pěkný stretching, protáhnu každý sval na 15-20 vteřin, hezky prodýchám. Je vlastně nějaká prevence toho, aby se mi nestalo nějaké zranění. Je to pravda? Já vždycky se snažím používat selský rozum. Takže jestliže já chci po těch svalech kontrakce, už ono to má několik pohledů, ale samozřejmě je to nesmysl a je to jako mýtus hodně starý, ale je potřeba rozlišovat ještě mezi mobilitou, jakousi flexibilitou a protahováním statickým. A důležité je si uvědomit, jak dlouho přetrvává účinnost toho statického protažení a že tělo má mechanismy proti tomu, aby to tělo se natahovalo, tak mám obranné mechanismy. Různé napínací reflexy, různé tělíska, které jsou ve šlachách, tam, kde se sval upíná na kost, a ať jsou to Golgiho šlachové těliska nebo nervosvalové vřetenka, nebo ty mezisvalové vřetenka, tak ti dávají informaci o napětí toho svalu, když je moc velká, tak se brání tomu ten sval. A jestliže já to takhle pasivně protahuji, tak z hlediska pohledu jako toho selského rozumu, tak když já pak chci po tom svalu, aby dělal rychlé kontrakce, třeba běh nebo jakoukoliv jako rychlou aktivitu. Tak proč mu budu předtím dávat informaci? Protože to protažení znamená pro ten sval informace, jako uklidni se, uvolni se, bude pohodička, já tě potřebuji jenom takhle jako povolit, tak to nedává smysl už z tohoto pohledu. Účinnost toho stretchingu, jako tohleto pasivního, je zhruba 6 minut. Jo, tak. Je takhle. Takže když běžím půl hodiny, tak 24 minut, vlastně už mi to ani nefunguje. No vůbec, to nefunguje vůbec, protože to je, pro ten sval je to informace, on je obalen fasciema a to je další povídání, ale ty fascie řídí to napětí toho svalu a jestliže já ten sval natáhnu proti těm fascím a nic s něma nedělám, tak v podstatě ten sval se během chvilky stáhne a chová se ještě jako víc na play a ještě zkrácenější, takže je to no úplně... dobře, ale v rámci rozcvičky jsme to všichni v tělocviku dělali tohleto. Ano. A dneska se cvičí s fasciema. Dneska vlastně uvolníš ve všech rovinách fasciální systém a najednou zjistíš, aniž bys cokoliv protahoval, je tam takový test, třeba klasický předklon ruce na zem, tak stačí 5 minut fasciálně cvičit a ty ruce ti klesnou o 10 cm, aniž bys cokoliv protahoval. Počkej, ty se teďka opřel o termín, který mě jako velmi zajímá. Co je fasciální cyklus? Co to jako je? Fasciální síť je nejvíc probádaná v poslední době síť. Je to jakási trojrozměrná pavučina v lidském těle, která obaluje všechny kosti, svaly a vlastně upíná se od chodidel až po hlavu a je provázaná. Dřív se myslelo, že to je segmentově přerušené. A tím, že je provázaná, je to největší nervový orgán na těle. Vlastně má spoustu receptorů, které ti vysílají signály o tom, že tam je něco slepeného, že tam je nějaký tah, že tam jsou nějaký trigger pointy a tak dále. A když s touhletou sítí pracuješ, tak ty svaly jsou v bezvadném stavu a jsou uvolněný a nepotřebuješ je. To znamená, že bych úplně jednoduše a ve zkratce s nimi měl vlastně dělat co? Jsou to různé rotační cviky, kdy proti té fascii, která je upevněná na chodidlech, ty zašlápneš, tak se snažíš rozrotovat a různě nějakým způsobem nakláněním a takovýma kombinovanýma cvikama se snažíš uvolnit tu fasciální síť. Takže nějaké jako dynamické... Tím tam vlastně vytěsňuješ a doplňuješ tekutinu, známe asi ty fasciální válce nebo ty rolery, který to jako masíruješ nebo snažíš se vytlačit tu vodu, aby tam přišla čerstvá a ta síť byla pružná, byla uvolněna. To jsem myslel, že dělám proto, abych to prokrvil, aby se tam dostaly živiny. Takže taky úplná blbost. Absolutně. Přátelé, to byl krásný díl plný blbostí, tak doufám, že jste zase o něco chytřejší a tak pobavil ses, ne? Velmi. No tak tohle to je střet s realitou. Jako... Myslíš, že takhle blbé otázky mám jenom já? Ne. Tak prosím vás. Nebyly blbé. Pozor. Já si myslím, že... Pokud náhodou jste dozvěděli něco nového, tak nám to určitě dejte vědět. Mě to potěší a Pepu to přesvědčí o tom, že ta realita povědomí o těchto informací je úplně jiná, než on si myslí. Tak se mějte hezky a zase příště. Ahoj. Ahoj. Edgar Podcast.